Nazdar lidi. Tady je Mol X a já vám ukážu, jak nainstalovat Mood. Takže dáme ten, jak prohlížeč a napíšeme Fireworks Mod Minecraft. Tak, můžete vidět, že tady hned máme. Tak tohle se nevšímejte, tohle vypne. Takže tady to máme. Automatická instalace, to stáhneme. Otevřeme Fireworks mod. Dáme install. Ano. Tak teďka počkáme a už to máme. Tak teďka to vypneme. Aha, tak ne. Ještě to stavuje. Tak zatím si můžeme vypnout tohle. A už to máme instalovaný. Takže takhle se to kraftí. A vypneme a pustíme Minecraft. Ne, samozřejmě. Můžete vidět, že mám koupený Minecraft. Tak, samozřejmě teďka dáme nějaký svět. No tak zrovna tenhle jsem dávat nemusel. Dám si tenhle. No, tady to už dáme. Dáme si workbench. Iron block. A redstone torch. Tak, otevřeme si z toho, si uděláme želízko, dáme takhle. Redstone torch a můžete vidět, že to funguje. Můžete vidět, že to funguje, ještě si zapnu ty zvuky. No a když chcete udělat tak, jak jsem to měl já, takže se uděláme. Nebo to vlastně můžeme udělat takhle. Teďka jsem pěkný debil, protože jsem si to udělal z inventáře a tady to zase určitě nebudeme mít. Tady máme ty, tady máme. Určitě to tady není zas. Nebo jo? No to je jedno, takže si to vycraftíme znova. Redstone torch. Modrý creeper tam je. Block of iron. Craftíme si železa. Šup. Hop. A jenom sem. Můžete vidět zapojení. Tohle ukážu v dalším díle redstoneu. Jenom sem. Takhle si dám. Zvuky, protože to je dost nahlas a můžete vidět, že to funguje.
Můžete vidět, že to funguje. Teďka můžeme vypnout Minecraft a sakra, pardon. A já se s vámi loučím. Ahoj.